Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa, ve kterém vám opět ukážu knížky, které jsem přečetla za minulé období. Je jich tu, myslím, že 7, takže můžeme jít hned na to. Jako první knížku, tady mám knížku Les vzpomínek. Já musím říct, já jsem tuto knížku, myslím, dokonce možná už 2 roky ji mám, myslím, že jsem ji někde vyhrála. Popravdě moc se mě do ní nechtělo. Ta obálka je velice zajímavá, ale nevím, proč pro mě jako nebyla nějaká lákavá. A proto jsem ji fakt hodně odkládala. Když jsem si ji ale vzala teď na přečtení, tak jsem zjistila, že má hodně vysoké hodnocení na databázi knih. Myslím, že měla přes 80%. A když jsem četla komentáře, tak bych řekla, že byly hodně pozitivní, zajímavé, i když pozor na ně, zase je tam jeden obrovský spoiler u některých komentářů. Naštěstí já jsem si většinu těch komentářů četla až po dočtení té knížky, protože sama jsem úplně nevěděla, co si o té knížce mám myslet po dočtení. Ta knížka má zajímavou anotaci, jedná se zde o únos dívky, která je velice chytrá a velice výborná šachistka. Je unesená víceméně z takového šachového turnaje a ocne se ve sklepě nějakého domu, kde ji chodí navštěvovat nějaký muž, který má určité pravidla, které ona musí dodržovat. A kromě toho muže chodí ji navštěvovat ještě 12letý chlapec. Ta dívka je velice chytrá, logicky uvažuje a to, že je šachistka, něco znamená a umí toho využít. Umí toho využít, dokáže díky vlastně své chytrosti a díky šachům a tak trošičku našeho pachatele obelstít. V té anotaci toho o moc víc není. Já asi bych už taky nic neprozrazovala, protože podle mě protřelý čtenář velice brzo určitou věc tady odhalí. Mně osobně to taky došlo velice záhy. To právě nechci prozrazovat, to je právě v některém tom komentáři, takže kdyby to někdo neodhalil, byla by to škoda, kdybych vám to prozradila, protože fakt ta knížka hraje právě na tady tohle, že by to čtenář řekl, že asi neměl odhalit, ale myslím si, že opravdu lidi, kteří mají načteno, tak bude jim jasné, o co se tu jedná. V každém případě této knižce se mně nejvíc líbilo, jak si ta dívka poradila, jak to vymyslela s těmi šachy, jak to vymyslela s určitým, řekněme, poselstvím pro policii, ale jinak je ta knižka jakože velice slabě propracovaná. Tady se opravdu ukazuje jenom to, jak je ta dívka uvězněná, jak ona si s tím radí, jak komunikuje s tím pachatelem a s tím chlapcem. To je tady fakt hodně popsáno, hodně do detailů, ale už tady je velice málo popsána práce policie, která se tu jako zabývá samozřejmě jejím zmizením. Přichází na to, že se asi nebude jednat o první zmizení, že se jedná o nějakou sériovou činnost, že není to první dívka, která takto zmizela. Ten pachatel má určitý podpis, ta policie ho samozřejmě jednoduše odhalí jako ten jeho podpis, ale dlouho nedokáží nic vypátrat, i když tato dívka jim fakt posílá určité indicie a nebýt matky, která ty indicie rozklíčuje, a případně jejího šachového trenéra, který taky některé indicie rozklíčuje, tak ta policie jako je opravdu mimo. A přišlo mně, že tady to bylo tak uděláno, že mohli na to přijít, že ten pachatel byl takový hodně vidět, ale všechno to šlo jaksi mimo. Ta policie tady byla fakt nějak fakt slabá. Vůbec se mě ta práce té policie nelíbila. A nelíbil se mně závěr knížky, protože tady vlastně nebylo vysvětleno,
to nejpodstatnější a to vlastně motiv určitých činů, které vám úplně všechny, opravdu jsem teďka neprozradila. A některé věci tu budou ještě velké překvapení, když si tu knížku přečtete. Já jsem teda té knížce dala jenom 3 hvězdičky, protože mě opravdu ten konec neuspokojil. Docela mě to připadalo i dost takové zmatečné. Hodně jsem se ztrácela v tom, teda co je vlastně kdy a jak, jak se to odehrávalo, nevím, jo. Autorka na konci knížky děkuje za to, že tu knížku někteří její, já nevím, vydavatelé nebo kdo učesali, ale myslím, že to chtělo ještě víc učesat, víc propracovat. Docela mě to mrzí, v každém případě je to zvláštní počín, ale nejlepší na to je fakt to myšlení té šachistky. V každém případě nevím, jestli tu knižku úplně můžu doporučit nebo ne. Ty 3 hvězdičky bych řekla, že ta knižka má oprávněně, že to úplně není špatné, četlo se to dobře, já jsem to teda jako přečetla jedním dechem, i když říkám, některé věci jsem odhalila, ale zase nebyla to žádná bomba, abych tomu dala víc než 3. Jako další knížku vám tu ukážu knížku Událost. Je to knížka od českého autora Jaroslava Bočka. Řekla bych, že ta knížka, že to je nějaké druhé vydání, že to není úplně nejnovější knížka. Je to taková česká sci-fi. Tak trošičku přemýšlím, co vám můžu odhalit, protože teďka mám pocit, že jsem si nečetla úplně tu anotaci, moc tu toho asi odhalovat nemůžu, no v každém případě už z obálky jde vyčít, že se bude jednat o nějaké nadpozemské bytosti, o nějaký, tady je letající talíř a česká krajina. Celé se to odehrává v nějaké malé oblasti, nějakých vesniček českých a vlastně ten hlavní ústřední děj se odehrává jakoby na chatě Jitřenka. Děj začíná tím, že jsme seznámeni s lidmi, kteří obývají teďka momentálně tu chatu Jitřenka a v jednom momentě se stane taková zvláštní věc, že kolem té chaty Jitřenka je vytvořena neviditelná kopule, která nejde nijak prorazit, nejde jí proniknout. A v té první části právě policisté zjišťují, co se tam děje, zjišťují, že teda jo, jakože náhodně napřed se zjistí, že se tam nedá projet, potom to opravdu zjišťují nějakým speciálním způsobem, prostě prošetřují to a nic jiného samozřejmě nenapadne, než opravdu by to mohli být nějací mimozemšťani a teď zvažují ten postup, jestli má být vojenský nebo radši taktický a uvažují docela rozumně. Řekla bych, že tato knížka je napsaná docela fakt s rozumem, fakt logicky, není to vůbec špatné. Po určité době, asi po týdnu, ta kopule zmizí a k chatě se dá normálně dojet a ti lidé, kteří na té chatě zůstali v té době, tak mají pocit, že ten týden vůbec neuplynul. Prostě mají pocit, že se nic nezměnilo. No a proto tito, je jich myslím 7 těch lidí, kteří tam byli, jsou odvezeni do, na psychiatrii, kde psychiatři začnou pátrat a snaží se jim jakoby obnovit paměť. Každá ta postava tady má docela velkou roli, docela hodně prostoru, proto aby povyprávěla, co vlastně ve svém životě zažili a prostě jejich paměť se fakt obnovuje do úplné hloubky a ti psychiatři z toho se snaží vyčíst nějaké věci, které by mohly vést k tomu, co se stalo na té chatě Jitřenka. Já bych už moc toho neprozrazovala, opravdu velká část je na té psychiatrii a závěr se nemusí asi každému líbit. Mám pocit, že Jaroslav Boček píše ty knížky tak, že ten závěr je zvláštní a že úplně každému se nelíbí. Já už jsem od něho četla knížku Případ doktora Carpetti,
nebo tak něco se to jmenovalo, teď přesně nevím, ale tam to bylo podobné, že tam byl ten závěr, že se každému úplně nelíbil. A já jsem sama dlouho přemýšlela, jak tady toto může skončit a podle mě nijak jinak to skončit nemohlo, než jak to skončilo. Takže můžu já doporučit, já myslím, že jsem té knižce dala 5 hvězdiček, protože já jsem byla spokojená, mě se to dobře četlo a nemůžu ji nic vytknout. Jako další knižku, tady mám knižku Volání tučňáků. Je to pokračování knížky Dáma a tučňáci, která byla naprosto skvělá, úplně úžasná, jsem se u ní zasmála, ta byla vynikající, velice moc povedená. Proto jsem si koupila pokračování Volání tučňáků, navazuje na tu předchozí knížku, máme tady stejné hrdiny a opět tu máme bohatou Veroniku, která se snaží zachraňovat tučňáky, tentokrát ale trošičku jiným způsobem. A co se mně na té knižce úplně nelíbilo, že tentokrát to nemá takový šmrnc, ani tolik humoru. Tentokrát bych řekla, že je ten děj hodně roztříštěný, že je tady hodně těch linek dějových. A tím pádem ta knížka ztrácela trošku na své čtivosti a na tom, co člověka nejvíc zajímalo. Popravdě mě nejvíc zajímal příběh Patrika a Terry, který se tu mezi jinými taky objevuje. A to ostatní mě asi až tak moc nebavilo. Takže tady této knížce já jsem dala jenom 3 hvězdičky. Podle mě není tak dobrá, jak Dáma a tučňáci. Je to velká škoda. Autorka píše velice láskavě, dobře, ale říkám, tady bylo příliš těch dějových linek a tím pádem vlastně jsem si žádnou tu dějovou linku neužila úplně dostatečně. Takže 3 hvězdičky. Jako další knížku jsem si vzala knížku Kde jsem se tu vzala. Je to knížka, kterou jsem si koupila na Pointě. Napsala ji česká autorka a má úplně skvělé téma. To téma mě nadchlo, líbila se mě ta anotace a je mi to téma poměrně blízké, takže mě to zajímalo. Jedná se tu o dívku, která žije v německé rodině, jmenuje se Berta, má 15 let a necítí se v té rodině úplně nejlíp. Myslí si, že je adoptovaná, což samozřejmě pravda není, protože ona zkoumá svůj rodný list, zjišťuje, že teda adoptovaná není, přesto je úplně jiná než její rodiče, není jim podobná, nemá stejné zájmy a náhodou, když se tak prohrabává těmi listinami, tak zjistí, že její maminka nemohla otěhotnět normální cestou, takže použila dárcovské vajíčko. A Berta se rozhodne vypátrat vlastně svoji biologickou matku, prostě ženu, která toto vajíčko poskytla. Takže se rozhodne rozjet do České republiky, do Prahy, na kliniku, kde se to umělé oplodnění jakože odehrávalo. Je to zajímavě popsáno, líbilo se mně to téma, jenom jediné, co mě na tom vadilo, že bych řekla, že to bylo velice jednoduché, spoustu věcí bylo poměrně nepravděpodobných, ta 15-letá dívka v té Praze něco zažije, je to všechno fajn, mě to bavilo, ale nedokázala jsem tomu uvěřit, že by se to takto mohlo odehrát. Protože kdyby třeba bylo aspoň 18, tak bych už tomu věřila víc, ale nevěřím, že 15-letá dívka by takto mohla odjet, i když ona doma dala nějaké věrohodné vysvětlení, ale stejně. Celé na konci to bylo vypointováno zase velice do zajímavého konce, který opět mě nepřišel úplně věrohodný. Myslím si, že je to skvělé téma, nebylo to vůbec špatně zpracované, ale
je vidět, že autorka není vypsaná, že je to tak trošku, řekněme, po té sluhové stránce slabší i po té stránce věrohodnosti, i když máme tady některé údaje, které samozřejmě jsou pravdivé. Hodně témat k zamyšlení zde najdete, protože se tu otvírají různé možnosti, které vlastně jsou nyní, a je tu otázka, kde vlastně biologická matka v takovém případě, a už jako neplatí to pravidlo, že matka je vždy jistá. Já jsem té knižce dala 3 hvězdičky, protože myslím si, že je opravdu napsaná spíš jakoby pro mladší čtenáře. Myslím si, že pro ty 15-leté, 12-leté čtenáře by to bylo srozumitelnější, jako ta jednoduchá forma, lepší než třeba pro mě, která jsem čekala, aby pak jsem čekala, že to bude popsáno trošičku lépe, trošku věrohodněji, více rozpracované, no trošku jakoby profesionálněji bych řekla, nebo pro staršího čtenáře. Je fakt, že myslím si, že pro mladé čtenáře by toto mohlo být hodně, hodně zajímavé a že by je to fakt hodně mohlo bavit. Já ale myslím, že ta knižka není zařazená jako pro mladé dospělé, ale myslím, že tam by patřila. Ale pro čtenáře jako jsem já, to bylo fakt dost slabé. Jako další knížku bych vám chtěla ukázat knížku Pacient. Je to knížka od Sebastiana Ficka. Kdo mě zná, tak ví, že já úplně tohoto autora nemusím, že většině jeho knížek jsem dala slabší hodnocení a úplně mě jeho styl nesedí, ale vždycky se zase nechám nalákat na nějakou dalšího knížku, protože mě úplně fascinují a šíleně se mě líbí ty obálky. Obálky on má prostě luxusní. Kdo dělá obálky tady na tady tyto knihy, tak to je teda borec, protože obálky ty fakt táhnou. Ono to možná není úplně vidět na té kameře, ale ona je taková lesklá, je opravdu dobrá a lákavá. Tady tato knížka ale bych řekla, že patří mezi to lepší od autora, protože já jsem ji fakt přečetla jedním dechem, je velice chytře vymyšlená a připomínala mi nějakého jiného autora, který mě taky takto dokáže překvapit, takže teď nevím jeho jméno, to je jedno. V každém případě tady máme napsané, aby našel pravdu, musí ztratit rozum, což je teda pointa celé knížky, a dozvíte se nebo pochopíte to až fakt úplně na samém konci. Mě ta knížka fakt dostala, něco málo bych mohla jako říct. Jedná se o to, že tu máme sériového vraha, který unáší malé chlapce, dává je do takzvaného inkubátoru, zde se o ně chvilku stará a potom zemřou. Je to hodně drsné a on je opravdu psychopát největšího kalibru, je to šokující, a oni ho ale chytnou a zavřou ho do psychiatrické léčebny. V tu dobu ale těsně předtím, než ho chytnou, se ztratí malý Max, a jeho otec se snaží Maxe najít. A proto se nechá zavřít do té psychiatrické léčebny, aby zjistil od toho vraha, který je tam taky zavřený, od toho únosce, kde by Max mohl být, jestli ještě náhodou nežije a podobně. To je ale fakt velice okrajové, to, co jsem vám řekla, a vůbec to svým způsobem není pravda, jo? Ale já vám fakt nemůžu říct víc, protože jinak byste přišli o to překvapení. Je to drsné, ta knížka je velice drsná, hodně šokující, a musím říct, že když jsem jich četla, tak jsem si říkala, že je hodně nepravděpodobná, nevěrohodná, že tak by to určitě nemohlo být, ale když ji dočtete celou, tak si řeknete, že možná nějak by tak by to možná i být mohlo. Ale je to Ficek, takže čekejte fakt velké překvapení, a řekla bych, že fakt to je nejlepší knížka zatím, co jsem od něho četla.
on umí překvapit, to rozhodně, ale tady jsem to dokázala jaksi více strávit než v těch jiných jeho knihách. Přečetla jsem to jedním dechem, je to opravdu vynikající a doporučuju. Dala se teda 4 hvězdičky za to, že mě to fakt chvilkama trošku skřípalo, ta pravděpodobnost, ale mávla jsem nad tím rukou. Jako další knížku, tady mám knihu Není jako ty. Tato knížka mě taky už dlouho ležela v knihovně, teď jsem si ji konečně vzala a opět musím říct, že jsem udělala velice dobře, protože mě fakt bavila, dostala do mě 5 hvězdiček a je velice, velice zajímavá, i když pojednává o tématu, které tu už vícekrát bylo, tak je zase pojatá trošičku jinak. Máme tady hlavní hrdinku, která podřizuje všechno Instagramu, vlastně vydělává si tím, že svůj život ukazuje na Instagramu, má 2 malé děti a vlastně tyto děti taky do tohoto života zapojuje. Hlavní hrdinka se jmenuje Emmy a vlastně ona je živitelkou rodiny, ten Instagram je dokáže uživit. Ona vlastně tím, že má ty děti, tak zjistila, že na britské vlastně matky platí to, že není úplně dokonalá, že nestíhá, nezvládá a vlastně ten Instagram jakoby má na takové tématu té matky, která těžko něco stíhá, většinou něco zapomíná, pořád je ušpiněná, nikdy nemá uklizeno a ve skutečnosti je to všechno trošku jinak. Tady ta knížka hodně ukazuje to, že ten Instagram ukazuje jiný život, než ty lidi opravdu vedou, že není možné všemu úplně věřit. A když opravdu má někdo tolik sledujících, tak hraje na určitou strunu, která prostě ty diváky osloví a se kterou se oni můžou ztotožnit, i když skutečnost je třeba úplně jiná. Bohužel, ale Emmy sleduje spoustu i lidí, kteří ji nemají rádi a kteří mají pocit, že ona tím svým Instagramem ubližuje a je tu jedna žena, která má pocit, že nebo je přesvědčená, že díky Emmy zemřela její dcera a její vnučka. Takže tu máme pohled, jak Emmy, která žije určitým způsobem, tak pohled tady té ženy, která se rozhodne pomstit a snaží se Emmy vypátrat. I když Emmy dělá všechno proto, aby nikdo nevěděl, kde bydlí, aby byla hodně anonymní, tak z nejrůznějších náznaků a fotek tato žena dokáže zjistit, kde Emmy bydlí a Emmy a její rodině hrozí velké nebezpečí. Víc už bych neprozrazovala a kdybyste někdo tuto knížku četli, nebo jestli jste ji už četli, tak mě by fakt zajímalo, co si jako myslíte. Protože já, když jsem tu knížku četla důkladně, tak si myslím, že Emmy nebyla viníkem toho, z čeho ji ta žena obviňovala. A že to, co se stalo, se mohlo stát v jakémkoliv případě a že určitě Emmy za to jako nemohla, ať už dala jakoukoliv radu té ženě, tak si myslím, že tady ta žena potřebovala najít nějakého viníka, což je asi nebezpečné právě, když jste prostě v roli, kdy radíte a můžete samozřejmě poradit špatně. Můj názor je, že tentokrát tady za tu věc Emmy nemohla a že byla obviněna akoby tou ženou neprávem. Dost mě to šokovalo, překvapilo, líbilo se mně, jak jsou tady ty sociální sítě vylíčeny, jak ta známá osobnost to nemá úplně jednoduché a nemá úplně ten život takový, jak samozřejmě ukazuje. Doporučuju, ta knížka je skvělá a fakt by mě zajímal váš názor na to, jestli byla Emmy podle vás vina tím, co se stalo, jestli byla tou svou radou vina. Podle mě ne,
A myslím si, že ta žena, které se stalo to určité neštěstí, měla, že to byla prostě nešťastná náhoda, nebo možná si to měla zjistit trošku jinak, jinde, a ta rada by se našla lepší. Sama si myslím, že úplně to není věrohodné, co se stalo. Nevím, nikdy jsem neslyšela, že by se něco takového mohlo stát, jakože to, co se tady stalo, takovým způsobem. Já vím, že se vám teď možná zamotala hlavy. Hrozně ráda bych si o tom s někým popovídala, jako kdo to četl, ale teď to fakt nemůžu prozradit. Takže 5 hvězdiček, ta knížka je hodně k zamyšlení a doporučuji. Jako další knížku tady mám román Příliv a odliv. Je to velice zvláštní knížka, která se odehrává v Německu, na německém ostrově. Popravdě já jsem ani jakože neměla moc představy, že Německo má nějaké ostrovy. Je to nějaký malý ostrůvek a vypráví nám příběh 4 generací žen. Začíná to vlastně v současnosti, kdy se na prahu takové jedné rodiny, která je na tom ostrově velice vyhlásná, známá, vlastně zde spoustu pozemků, hotel, zjeví dívka, která hledá svoji biologickou matku a je velice podobná paní domů, když byla v jejím věku, a má taky její fotografii. Ovšem paní domů ví, že porodila jenom své dcery a že žádnou dceru nedala k adopci, takže pomáhá tady této dívce najít, kdo by vlastně z její rodiny mohl být její matka, jestli to třeba není nějaká z jejich dcer nebo někdo z jiných příbuzných. Je to velice zajímavé. A přitom tady tato hlavní, řekněme, hrdinka, ta matka, se snaží zjistit něco o minulosti své matky, která už trpí demencí, ale občas si i vzpomene na tu minulost. Takže se tu dozvídáme o životě, který byl před druhou světovou válkou tady na tom ostrově, potom v průběhu druhé světové války, o tom, jaké to bylo v Německu právě v té době na takovém ostrově. Neměli to jednoduché. A samozřejmě mezi to se nám mísí příběh matky samotné, jejich dcer a celý ten životní příběh, vlastně, jak to měli se svými muži. A odhalují se tu nějaká tajemství, o kterých ta rodina vůbec neměla ponětí. Je to zajímavé, dobře se to čte, ale je to dost pomalé. Kdo má rád takové ty pomalejší knížky, kdo má rád takové přemýšlivé, opravdu odhalování těch příběhů v té rodině, které se doposud jakože nevěděli nebo se o nich nemluvilo, tak pro tady tohoto člověka ta knížka je. Opravdu není rychlá a Příliv a odliv, to je úplně skvělý název, protože opravdu se k té knížce hodně, hodně váže. Takže já jsem té knižce dala 3 hvězdičky. A jako poslední tady mám knížku o Kate Mortonové, Návrat domů. Já mám autorku velice, velice ráda. Moc jsem se na tady tuto knížku těšila, dostala jsem ji na Vánoce. Jediné, co mě mrzí, že prostě vydavatelé změnili obálky, jo, že mi to vůbec nepasuje k těm knížkám, které od Kate Mortonové mám doma, jo, vůbec to prostě k tomu nepasuje a nevím teda, kam ji teď umístím. Ta obálka je krásná, opravdu úžasná, ale nepasuje prostě ani trošičku, ani výškou, ani nijak tady k těm původním knížkám, což prostě není to ideální stav, jo. Já vím, že je hezčí třeba než ty knížky než ty obálky předchozí, ale no. Já se musím přiznat, že mě celkem dlouho trvalo, než jsem se do knížky začetla. Ta knížka je velice komplikovaná a složitá. Je to taková mozaika, která se skládá, až se dostanete do úplného závěru, kde teprve až na závěr zjistíte, jak to všechno bylo.
Já úplně nevím, co všechno můžu zase odhalit. Ta knížka je hodně tlustá, takže ten děj je tu opravdu hodně spletitý a velice vrstevnatý, řekněme. Já bych řekla, že anotace u této knížky je poněkud zavádějící, takže já si to trošku řeknu po svém. Ta anotace, když jsem si ji četla po dočtení té knížky, tak moc neodpovídá té knížce, což mě docela zarazilo. Ta knížka se odehrává ve více časových rovinách. Máme tady vlastně současnost, kdy je tu hlavní hrdinka Jess, která vyrůstala v Austrálii a nyní pracuje v Londýně. Jess se vlastně jakoby od té Austrálie odpoutala, ona vyrůstala u, vlastně ji vychovávala její babička Nora a její matka Polly se té výchovy zúčastňovala tak jakoby okrajově, řekněme. Takže Jess vlastně visí více na své babičce, babička jí ale dala jako volnost, takže ona nyní pracuje v Londýně. Babičce se v Austrálii stane ale, že upadne, má úraz, odvezou ji do nemocnice, takže Jess se vrací zpátky do Austrálie a při tom návratu začne zjišťovat, proč vlastně se babičce stal ten úraz, proč vlastně ona pátrala někde na půdě, kde to bylo nebezpečné a co vlastně chtěla ta babička najít. A my se v jiných časových linkách dostáváme do roku 1959, kdy se v Austrálii v jedné rodině odehrála velká tragédie a začínáme zjišťovat, že svědkem tady této tragédie právě byla ta babička Nora. Když se vracíme k tomu, co té tragédii předcházelo, zjišťujeme, jak probíhal život v té době, v rodině, kde se ta tragédie odehrála. Začíná se nám tu utvářet fakt hodně, hodně zajímavý příběh. Kromě toho se právě vracíme ve vzpomínkách Jess k tomu, jak ona vyrůstala, když byla malinká. Vracíme se tu i ve vzpomínkách Polly, její matky, jak ona vyrůstala u své matky, u Nory, teda u té babičky. A všechno se tu tak určitým způsobem prolíná. A mohla bych říct, že to třeba je trošku zmatečné, ale všechno se to postupně fakt dokonale spojí a výsledkem je obrovské, obrovské překvapení. V každém případě u té knížky musíte přemýšlet, nesmíte utíkat myšlenkama nikam jinam, ale je dokonalá. Fakt je dokonalá, já jsem z ní fakt nadšená. Perfektně propracovaný děj, vynikající zápletka, konec, velké překvapení. A co bych řekla, co ještě hodně zajímavé, tak v této knize ještě se pracuje s knížkou, která vlastně ten případ, tu tragédii popsala. Jejíž autor se snažil zjistit všechny podrobnosti a napsal právě o té tragédii knihu. Takže Jess má nejrůznější, řekněme, zdroje k tomu, aby vypátrala, jak ta tragédie proběhla a ráda by přišla i na kloub, proč se stala, kdo ji zavinil a kdo byl pachatelem té tragédie. Za mě úžasná knížka, skvělá knížka, ta obálka sedí k tomu ději, všechno je luxusní, ale mrzí mě, že mě prostě už nepasuje do knihovny, no. I když je třeba o třídu výš než ti obálky předchozí, tak no, těžko. Vadí mě tady toto opravdu hodně. V každém případě knížka dostala 5 hvězdiček, je skvělá, moc doporučuji. Kdo máte rádi Kate Mortonovou, ty budete nadšení. A pokud se vám to ze začátku bude zdát složité, tak určitě vydržte, stojí za přečtení. Byla teda dost drahá, ale stojí za ty peníze. Takže to bylo všechno, co jsem vám dneska chtěla ukázat a říct. Budu ráda, když mě napíšete, jestli jste něco z toho četli, jak se vám to líbilo, nebo jestli se chystáte něco z toho číst, jestli jsem vás na něco nalákala, nebo jestli jsem vás od něčeho odradila.
Zajímá mě fakt váš názor, pokud jste tu knížku četli některou, tak mě fakt zajímají vaše názory, co vy si myslíte, jak vám se to líbilo nebo nelíbilo. Moc ráda si čtu vaše komentáře, když jsou takové obsáhlejší a když mi ukazujete svůj názor na ty knížky, když se teda poštěstí, že čtete taky. Takže to byl můj názor. Co se mě týká, tak trošičku z mého soukromí ještě pořád jsem na nemocenské, takže by se mohlo zdát, že mám toho času na čtení víc, ale aby řekla pravdu, tak když je člověk doma, tak jemu se zase tolik číst nechce, když jako může jenom číst, tak není to úplně ono, protože není to fajn být fakt na nemocenské, to vám teda řeknu, že člověku chybí jít ven, chybí jít mezi lidi, je to takové, jako, že vám ještě ten pobyt doma tak jakoby dělá zlé, není to dobře, jo? V každém případě nic se nedá dělat, doufám, že se mě to pomalu krátí, ale nevím, opravdu dopředu nevím, jak to bude, protože čekám na vyšetření. Takže ano, těch knížek je přečtených dost, ale je to myslím za 14 dnů, takže není to zase taková hrůza. Takže s tím bych se s vámi chtěla rozloučit, mějte se krásně a zase někdy. Naschledanou.